Vítejte u dalšího videa z nové série Shake and Fidget a jsem tady zase s Adinem. Ahoj. Jedu do hospodky, dám si tam jedno pívko. Ne, nedám. Hops. Ne, Kočičky. Já vím. A mogu taká helma tu bude. Brnění 27, lol. To ani já nemám brnění 27 na helmě. Tak asi počkáme nějakou minutku, než si dám to pivko. Než si dáme to pívko, zatím si můžete dej to do brešky, potom si můžete dát nějaké, tak si můžete něco Koupit budky do robotky, které stojí houbku. a potom si koupíte Brnění. a potom si něco koupíte. Takže, nebo slovenské. Okay. Zbrojná. Ještě robot. Jo. Štěstí. Jasně. Na 2% štěstí. Ty vole. 100 kub, ne? Já už mám mazlička. Jo, možná. To je od 75. Aha, aspoň jedno. Nice. Za chvíli si dám to pivko, ještě 2 sekundy, já už jdu ze sputky. Ale půjdu ještě jednou. Lol. Jedna ovička. Tak to bylo lol. Švec. Můj švec. Tohle je. To je nejlepší. Ale on to tak kdyby, jako já mám tu helmu, která dává to 227. Aha, tak dej to. Tak tady to mi dává víc zkušeností. No tak se koukně rozbrojí. Tak je. Helmu Tak máš dám tam to. tady. Budeme jako zabít. Můžeš to zrušit a můžeš to znikovat. Ale dej síň slávy, když tak. Jo, protože tam si napiš si tam velké H. Velké H. Počkej. Mám to nějak kapslok. Jo, aha. Jo, ha. Čekej, tak až uděláš tu hospodu. Uděláš to pívko. Krokodýl úroveň 1. Blato krokodýl. Žena. Můžu psát. Ano. Já nemůžu psát. No a co? To nevadí, tak dej do arény. Otrx někoho a jdi. Tatusek. Jako slabého. Počkej, musím vědět, kolik máme. Postava tady. Postava. Já mám tohle. OK. Zlaťáku, jasně. Nemám ani zlaťák. A to také nestojí zlaťák. Co to je? Ale tady si můžu vybrat ještě nějaké chlapky. Úroveň 1. OK, tak to nevím. Jo, toho dáš. Ale to je lehký. Tak vstoupit. Lamar. No, tak ty ho dáš na 2 rány, že? A ty jsi úroveň 2. Získáno pozici 48 000. 48 000, jo. Zlaťáku? Nevím. To asi 38 000 pozicí. získal si 6 korun, to je tak všechno z toho. Co? To. 91. Omega, tak tady se nebyl. Drinks? Tak je tam strašné vedro, že tak zemřelo. Roztoč si pro diváky. Za houbu. Když se nedostal, tak se dostal. Tak roztočíme si za houbičku. Ta sova se asi moc nemá ráda. OK, 2 dřeva. Ale to je celkem dobré. Že v pevnosti si to můžeš potom. Já vím, já to znám. To je strašně, já šetřím. Můj brácha to měl. 35. Bravo, půlka. Drinks. Prodáváme za 1 korunu. Kráva. Tu mám. Teda možná už mi vypršela. Ne, nevypršela.
22% omezení škod. Žádný mazlíčci. Jo, žádný mazlíčci, jo, jinak vám dám. Dej Čech. Pokud mi nedáte, Mazla. tak vám dám do dušky. Zadej jméno svého nového cechu. Žádný nebo. Já to můžu. Já mám 10, ne? Co značku. Hospoda. Tak to je mimozemšťana. To je Predátor nebo Alien, teď nevím. Zlý troll. Zabij to. Síla 3. Inteligence. A není tady obratnost. To je špatný. Tohle tam dostaneš ještě nejvíc peněz a dostaneš 400. Unhaze Expo. No. Jaký proč tady má? Tlačíš to? Jo. Bohu už 5 minut. Lead troll. Omega. Trolling. Trolling. Bestka. Já si koupím krávu. Budeme jezdit na krávě. No, to ti je akorát zrychlí. Já si už můžu koupit to. Dej staj. Tady. Tak já už si můžu koupit tohle. Vaďky na to. Kolik to stojí? 10 Jo, tak to mám. Jaký? Ale nejlepší je ten. Jaký blbý úkol. Výdrž. Kdybych přidal k tomu, že nebudu mít žádnou običku, a nebo bych za ty stříbro nějaké, tak si to koupím. Ale to by bylo hodně blbší. Ty už máš tu krávu koupenou? Čau, pizze! Ty jsi koupil tu krávu? Jo. Aha, to zase nevím. Do 3.6. 16. Co to je? Další troll. Kamenný troll. A měl jsem úkol zlít. Gumový meč. Co to je? Nevím. Hej, nemůžu blablabla. Ty nevíš, co to je vlastně. Jo, víš? Má. Tak se ani to je. No, tak to trvá jenom 16 sekund. Co? Úplně to velké. Ještě jak máš tu krávu. A tady to drž. Ještě jak máš tu krávu. A s tím, že ta kráva zrychluje jenom o 10%. Prodloužit to jeden zlaček. To jsem opravdu. Co to je, jak může králík žít na poušti? Tam bylo WC. Výdrž. Možná. Takže si to dáme. Muž s maskou. Au! Co to je? Jak se to jmenuje? Takže dáme si takhle na sebe, jo. Nějaké lektvárky. Aha, to si můžeš dát na sebe. Co není? Síla. Já to ještě nemůžu, že se tam rovnou majdám. Tak, přijď a to prodej. Čau. Co to prodej? Mám to nějak světle, krásně. Krásně mi to svítí. Štěstí. A je tam mám štěstí. Tak to je blbý. Ještěrka. Lizard. No, spíš lizard. To není lizard, to je wizard. Pan Není to wizard. čárný. Není to čaroděj, jo? Lizard je wizard, protože to tak zní. Trochu. Lizard a wizard. Počet získaných zlaťáků 2. Hospoda, nice, už jsem se opil. Medvěd brník. Mě nesejmul, já jsem Aha, za 5 životů. Ty krásu. To byla rána, že medvěd. Postava, nový level. Wow. Hospodo, za chvíli budu mít plné vybavení. Inteligence, jaký? Poškození 5. Tak já se kouknu, jo, jestli je to poškození. Bla. Poškození 5. Aha. No, tak to zrovna třeba tady tohle s tou očičkou. Ale tak budeš mít takový, může natočit tvůj tablet Max? 15 minut. No, to je v pohodě. No, to je v pohodě. No, to je v pohodě. Doktor Abavuvu. To je nějaký drapak. Hej, ta sova se nemá. Každopádně vypařil tady milion.
Ta sova se rozhodně nemá. Ty šuty začaly to bouchat do pěti. Ježíš, ty mrtvé, ty. To je zběč. Zbrojírna. WTF? Pantofle ještě k tomu. To se tam ukazuje taky. No však už viděl. Jo, takže blablabla, je to ohně lepší, tady tohle to není. A stojí to ten, ne? Zlaťák, kdo by se mi to zdal? Zlaťák. Tady tohle to stojí zlaťák. To je dobré. A splutka. Šedý graj, gol, nebo co tam bylo. No, takže. No, takže. Prdel. Inteligence, já mám strašně malou inteligence, tak to vyměním. A nemám všechno modro. A však tomu tady to krásně. Já tady u těch nemám výbavu. Jo, tady u toho mám. U toho ne. A mám tady zase tady takové. No, takže tohle je pro tohle video všechno a